kniha Čas prázdných kostelů je souborem promluv, které jsem konal z tohoto místa od ambonu kostela Nejsvětějšího Salvátora Pražské akademické farnosti. Jsou to promluvy na všechny neděli a svátky velikonočního okruhu, to znamená doby postní a doby velikonoční. A obrážejí jednak ta velká tajemství křesťanské víry, která se probírají právě v tomto období, a také reflektují tu zvláštní dobu, kdy jsem ty promluvy konal. Byla to doba zavřených prázdných kostelů, doba první vlny pandemie koronaviru v naší zemi. A já jsem měl takový pocit, že tahle ta velikonoční doba, tyto Velikonoce, byly možná křesťanštějšími svátky paradoxně než kdykoliv jindy. Že lidé, kteří nemohli chodit na bohoslužbu, tak o to více hledali nějaké ještě jiné způsoby, jak se zamyslet nad tím obsahem velikonočních svátků. A že se to týkalo nejenom věřících, těch, kteří pravidelně navštěvují kostely, ale i těch, kteří by do toho kostela nikdy nepřišli. Že právě ten zavřený kostel a právě ta doba zkoušky, bolesti, úzkosti korespondovala nějakým způsobem s tím velikonočním dramatem. A já jsem se snažil v těch promluvách, které jsem tedy konal před prázdným kostelem, tváří tvář jenom té kameře, myslet nejenom na ty lidi, kteří sem pravidelně chodí každou neděli, ale vlastně i na tu velmi širokou obec těch lidí hledajících. A byl jsem velmi překvapen, jak ohromné množství lidí oslovili tyhle ty promluvy. A mnozí z nich mě žádali, abych je také vydal knižně, aby se k ním mohli vrátit, postupně je číst, promeditovat se si je, takže jsem je určitým způsobem také literárně zpracoval a tedy vydávám v této knižce. Ten soubor promluv je uveden rozsáhlejší esejí. Ta má za úkol jednak uvést čtenáře do kontextu, do prostředí, v kterém ty promluvy byly konány, do prostředí naší akademické farnosti. Ta je hodně specifická. Vznikla vlastně po listopadu 89, kdy jsem po 11 letech té práce v ilegalitě v podzemí mohl veřejně působit a za tu dobu sem přišlo mnoho lidí. Bylo tady pokřtěno víc než 2000 lidí, především mladých lidí. Vznikla tady určitá kněžská řeholní povolání a tahle ta farnost něco vyzařuje. Stala se jakousi laboratoří přemýšlení o křesťanství, ale také určitým kulturním centrem, laboratoří dialogu víry se světem umění, se světem vědy, filozofie. A právě tohle to je něco, co jsem chtěl, aby vnímali i ti lidé, kteří budou poslouchat ty promluvy na YouTube. A chtěl bych, aby tuhleto atmosféru také vnímali čtenáři téhleté knížky. V tom úvodním eseji také shrnuji některé myšlenky z textu, který jsem napsal na samém začátku té krize pandemie. A ten můj text byl přeložen a utištěn asi ve 20 zemích různých kontinentů a setkal se se značným ohlasem. V něm jsem se snažil teologicky reflektovat tuhletu událost, tuhletu globální událost. Varoval jsem před takovým laciným náboženským výkladem, který se snaží využívat toho lidského strachu a vytřískat z toho nějaký náboženský kapitál, který se snaží vysvětlovat všechna neštěstí jako akt boží pomsty za ten či onen hřích těch či u něch lidí, zpravidla těch, kteří těch konkrétní věřící nenávidějí nebo kterých se bojí. A nabídl jsem trošku jinou interpretaci, že to může být skutečně určité znamení doby.
že to může být jisté varovné znamení, že ty prázdné kostely, které se nuceně uzavřely během té doby koronaviru, se mohou dokonale vyprázdnit během příštích několika možná desítek let, jestliže církev neprojde zásadní hlubokou reformu, zejména spirituální reformu určitých myšlenkových struktur. A také hovořím o tom, že to, že mnozí lidé nemohli chodit do kostela, nemohli chodit k přijímání, přijímat svátosti, takže možná bylo také jakousi výzvou k zamyšlení, že to byl možná šance chápat ten půst od svátostí jako určitou solidaritu s lidmi, které církev od těch svátostí odstrpovala. Lidi, kteří jsou v různých těžkých a složitých morálních situacích, nebo křesťany jiných vyznání. A že je to také taková výzva pro lidi, pro které ta nedělní návštěva kostela byla vlastně hlavním pilířem jejich křesťanské identity, se zamyslet tak, když tedy teď nebudeme pravidelně chodit do kostela, v čem vlastně spočívá ta naše křesťanská identita? Čím ještě může žít naše víra, když nám bude odejmuta ta možnost navštěvovat kostely? Takže i tyhle ty myšlenky jsou určitým způsobem do té knihy vtěleny.